Hezké dopoledne, přátelé fotbalu, vítám vás na mistrovském utkání první B třídy skupiny E. Na 13. kole, to je Sokol Nova Ves Podplešní proti FC Jílové. Nejprve přečtu soupisku hostů. S číslem 1 brankář Peták Michal. S číslem 2 Bodlák Jan. 4 Kos Jan. 6 Sadloň Lukáš. 8 Kořínek Jan. 13 Přeučil Lukáš. 17 Půlpan Josef. 9 Čmelík Petr, kapitán mužstva. 7 Cimpl Marek. 5 Smutný David. 15 Šindelář Jakub. Na střídačce číslo 3 Bodlák Adam, 20 Půlpan Ondřej a 12 Svoboda Lukáš. A nyní domácí hráči. S číslem 1 brankář Novák Jaroslav, s číslem 5 Petrák Jan, kapitán mužstva, s číslem 13 Held Michal, s číslem 7 Balík Jan, 3 Onderka Filip, 17 Kadlečík David, 9 Durdil Miroslav, 2 Oktávec Jakub, 8 Ostrý Lukáš, 16 Prachař Jan, 10 Voborník Petr. Na náhradnici. Na skřínce s číslem 15 Staroba Zdeněk. Číslem 4 Nemec Ondřej, 6 Marhout Filip, 11 Moravec Filip, 12 Borák Michal, 14 Petrák Tomáš. Ještě funkcionáři hostů. Vedoucí pan Čmelík Ladislav, trenér Kmok Jan. Funkcionáři domácí, hlavní pořadatel Petrák Josef, vedoucí pan Eduard, trenér Balík Jan, asistent Frajt Josef, lékař zdravotník Šticha Petr Pavel. Utkání povede hlavní rozhodčí Kovář Oto, asistent rozhodčí Mrázek Radek a Mrklička Jan. Hezký fotbalový zážitek. No nám do toho vlez, no. To fotíš na mobil, jo. Pojď. Můžu se zeptat? Ano. Vy budete natáčet zápas? Jo, my je pokaždý natáčíme. Ale mohli byste nám to poslat? Můžeme vám poslat odkaz. No. Vystačí. To není problém. Tak já vám pak dám. Když tak tady, na kolegyni. Vy mě to takhle posílali jako odkaz na to. Co chtěl? Asi mail. A to je pak na stránkách? To je na YouTube, je to na fotbal podpeší CZ. On to tam dává odkaz vždycky do toho. No tak to asi Pojďme!
Tělo, ne? Ať mu to nedá. To je ono.
Kluky, jsou tady hráče. Ale Bruno jde. Krásně řečeno. Ti to zůstane. Jseš další na řadě. Já nemám to na řadě. Je nabý. Je to dobře. Daj tu hlavu. Pojďte do ní, pojď do toho, druhý. Máš vás. Pěkná nuda. Pojď, pojď, Luky! Hodo, hodo! Pojď, pojď!
já taky ne. Thank you.
konci, protože tam byl ten pokán, a tam ten Šindy do tahu! To nikomu nevleješ na hlavu. Ale dej mi to. A ti ho podržím. Takže ti to podržím. Tak jdeme dolů. Tak řekni čau. Divný utkání se neděje. Taková nuda. Pojďme! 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 Pokračuj!
Nedělej klobásu. Nedělej? I to. $16,000. A to je 15 900 sekuriťáků. Pojď, kýko si píčele! Hej, prosím,
Dnešní mistrovské utkání sleduje 65 diváků. Máš prý poděkovat ještě. Tu není, aha. Že máš, že jsi měla poděkovat ještě. Mluví o hlasech v druhý půli. Takže, že se stav diváku nezměnil. No je to lepší než minule. Minulý bylo 30. Takhle? Šalma! Počkej.
Dávej,
Pojďte se tam! Pojďte se tam!
Vám, že po té standardce, že pískne konec. Já nejím, kde je? Co? Kde je? Tomášem. Tomášem. Tady není. A dobrý. Můžeš nahrát se v prvním poločase 0-0. Jak chceš? Tak nic. Tak to vypadá. Stav zápasu po prvním poločase 0-0. Pojď k němu! Běž, běž, běž! Hele, stává!
Hajda! Hajde! Ale to není možný, ty vole. Pomož, Káďo, pomož mu! Káďo, pomož mu! Lajna! A pojď, pojď tam, Káďo! Žádný střídání nebylo, takže dobrý. Nebo nemají zase ceduly, to je jako mi zase taky skáněli ceduly. Na dorostu skáněli ceduly a nemohli najít. Oni by byly hezký počasí, jak je to dobrý. Tyhle počasí bude do konce prosince a pak květnu bude minus 5. Thank you.
No. Pískat tam okno. Je škoda, dobře jsme tam, ale. Vaši. Budeme střídat asi. Pojď, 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 pojď,
Oni se mu pak tady poperou v 70. minutě a bude vymalován. Medic! Či nemáte taky to vozítko na podvozku? Kolečko. A ten asi zde kopačka k beku. To je do brány. Nechal to tam zatočit. Kde to dal? Ten dlouho vlasy. Jo. 60. minuta. V 60. minutě čílí první gól mistrovského utkání. Hráč domácí číslo 2 Octavec Jakub. 1-0. Jana. To je mám Janu. Jo. Rád.
Ale konečně se něco děje, jo, paráda. Otočte to na druhou stranu. Jak to se sem dobývá. Ale, Zelená. Dobře, Káňo, dobře udělaný, Honzo, dobře, to je ono. Andelka. Tak
Ne. Co to bylo za číslo? No jasně, ale číslo hráče. No, já bych dal to, že si dal vlastní branku, když to. Golman poslední tečoval. Golman se to dot. Ale kdo to hlavičkoval od nich? Já nevím. 70. minuta po vlastní brance domácí. Hosté. Po vlastní brance hostí zvyšují domácí na 2-0. Děkujeme. Ale bez toho. Se bude do kurzu. Jak to teda je vlastně? Je to bordel. Je to bordel. Miguel, hej! Otečte, otečte! Dodáš, dodáš, dodáš! Dodáš, oký, dodáš! Dodáš! Šipči v dávku! Tak já ti to vystřihnu pak, ne? To
Tam trefil, ne? Jaký plast. Aby neměl zlomený nos. Ale střídáme. 10. 14. 10, 14. Deset dolů, 14 nahoru, u nás. Podívej se, kde je desítka, u nás. Až to máte doma. 73. minuta střídání domácích. Odchází hráč číslo 10 Bobovník Petr a nastupuje číslo 14 Petrák Tomáš. To je 8, ne? Počkej, to máš ho. Devět. Devět hosté, gol. Čtvrtá minuta, hosté snižují na 2-1, gol střelil hráč číslo 9, Šmelík Petr. Thank you.
Přidáme hosté, přidej. Sedmdesátá minuta, dochází ke střídání hostí. Ven odchází Přeučil Lukáš číslem 13 a přichází číslo 3 Bodlák Adam. Čau, Vepo. Přijdejí domácí. Osmdesátá minuta, střídání domácích, odchází devítkou Míra Durdil, přichází jedenáctkou Moravec Filip. Dneska od 30 a 30 a 30.
64. minuta, Oktávec Jakub zvyšuje na 3-1. Skoro dva góly, jo. Ciao,
Já. Ten krok tam byl. Dneska bez karet, jo. Nudný utkání. Nejlepší byl Loděnice. Do brány! To šlapá. Tohle první dotyk s Bahamem. To byla dobře, ale. Jo. Ale Karta.
A teď nevím, komu to dal. Sedm. První žlutá karta utkání v 90. minutě. Dostal hráč hostí číslo 7 Cimpl Marek. Končilo vítězné utkání první B třídy skupiny E Sokol Nová Ves Podpleší proti FC Jílové stavem 3-1. Děkujeme vám za podporu a přejeme příjemný zbytek víkendu. A je to. Cukr, házím.